Tak. No nejdu, já jdu do prismu. Proč tady do takových bordelů? Takže teď jsem úplně na císaře doletěl, až ke dveřám. A pokladní kde, vole, tak to jsou nasrany. Hochu! Do baráku, ve kterým není poklad, tak to už se mi dlouho nestalo, vole. Tak ty vole, tak... Naposled zase nějakého mrdníku, vole, hochu. Ve všech barákách, kam padám, jsou poklady, vole. O. Thermal LMG. Ty pičo, takový... Ochu, takový vole poklady jsem tady. To mám red access card. Čulák? Já jsem ho neslyšel, vole. Já nevím, já prostě, já nestíhu nic udělat, vole, ani. Tady. Já prostě během, prostě, já mám červenou kartu, hoši. Já jsem jednou zabil, vole. Proč bych byl mrtvý, kdyby jsi někoho zabil, vole? Mám kill, vole. Ne, prosím tě, vole. Zabil jsi mě bez tak, že? Ne. Jsem ho potáhal, až na čulak jsem ho poslal. Na pravo ho máš? Na pravo na nice. Jo, aha, já hledám na pravo, vole. To je vůl. Oni zdrhli voď. Já se ani za tím koněm nechce vůbec, vole. No, tak vole, já jdu za tebou, protože... Chujá si tak špatné, vole, já vůbec nevím, co si děláš. Seš? Jsi hodně špatný, vole. Ale? Já mě se tam furt, vole, ty hovada. Máš štěstí, protože koník dělal rojnicu. A kde jsou? To mám za vama tam, jo? Kterým? Ochu, jak on tam může žít celou dobu, to není možný, vole. Jednou jsem zabil, vole. Jednou jsem zabil, hoši. Ty máš self revive? Já tam jdu s pistolou, vole. Já jsem jednou zabil, takže to je... Neřví, vole, tak už. Hoši, už co, te vole, to jo? Je debil, vole, to je takový pičus panák, vole. No, dělejte rojnicu, pofrem. Můžete mě zdvihnout. No, jsem to zavzal, vole. Proč mě vyrutil, vole. Co nebo mě nic, vole. Tady? Jeden je barán, to hobí, já ten barán byl řekl. Ašiš. Ochu, jak piču, já ho nevidím, jste šutra, on je... Ochu. To se nedá dívat, no.